A vítejte zpátky na Sevastopolu, kde momentálně máme takový menší problém. Takový větší problém. OK, beru zpátky. Beru zpátky, máme takový obrovský problém. Kde se snažíme zdrhnout. Ano, máme problém, sám bych to neřekl líp. Snažíme se zajistit lékárničku pro Taylorovou, páče zraněná. Víme, že Samuels žije, což je vždycky dobrý znamení. Čili náš úkol je uteč přes Sixen Communications. Ježiši, to je daleko. To bude zas výprava. Hele, Amy, doufám, že umí sprintovat. Jsou v té hale, nebo si ji nehlídají? Počka, to není hala. Hala je ještě o jednu ventilačku vedle. Hala je až tady. Doufám, že umí sprintovat, holka, páč to bude teda potřeba. Pokud se naše plížení nějako zvrtne. Oh, to je přesně ono, no. To je přesně ono, oni si tu halu hlídají. Tady vpravo to bylo slepý, že jo? Počkat. Pojď sem, neujížděj mi. Teď jsem úplně někde jinde. Tomíku, co si s tím proved? Jo, paráda. Tady napravo to je slepý, takže tam nic. Čili my buď to musíme běžet až dopředu a oběhnout to kolem, nebo to vzít tou zkratkou. Tady byla ta skříň, do které jsme zalezli. A schovávali jsme se před těma šmejdama už předtím. Fajn, vypadá to, že jdou. Vypadá to, že u mě zas tak moc nestojí. Naštěstí jsme vypnuli ty kamerové systémy. Takže v tomhle ohledu bychom měli mít trošku pokoj. Dubíme si revolver. Jen tak, to jsem nechtěl, jen tak pro úplnou jistotu. Tak, kde jsou ty dva? Protože, jo, ti jsou vzadu. Problém je, že jiná cesta než tím zadem nevede. Pokud tady nikde není po straně ventilačka, což se nezdá. A taky se mi nelíbí, v jakém světle to tady je, takže stejně si myslím, že to bude moudřejší vzít okolo. I když tam zrovna procházeli ti dva šmejdi. Se bojím, že na ně narazím totiž. To bych doopravdy nerad. Problém je, že tam se to ten jeden z nich hlídá, že jo? Můžeme přijít naproti, co je naproti? Hele, to by se mohlo nějak spojovat. Přijď trošiš... ...těstí. Já vím, že tam seš, já tě vidím. Doufám, že jenom ty nevidíš mě teda. Mají pěkný model toho revolveru, ale... Lidi, co budeme dělat? Čověče, mohl bys odprejsknout? Na chviličku stačí, to je ono, děkuju. Fajn. Dobře. Jo, paráda. To se tady spojuje, ne sice přímo s touhle halou tady, ale spojuje se to s touhle halou, čili my ho můžeme obejít, protože on hlídkuje tady v té části a my to můžeme obejít tudy, paráda. Paráda. Tak se mně to líbí. Ten alarm je nepříjemnej. Opatrně, hezky v klidu, není kam spěchat, Tomíku. Není kam spěchat, všechno bude dobrý. Jenom hezky v klidu. To bude dobrý. To bude dobrý, neboj. Ej, my tohle nějak zvládneme, neboj. Fajn, tady bývali taky dva. Otázka je, jestli to jsou ti, co přešli tamhle. Nebo jestli to jsou nějací dodateční. Ne.
Jeden z nich teda jde zleva. Takže to teďka záleží na tom, kudy on bude hlídkovat. Tohá je. Můžu prolíst? Můžu. Amy, dělej, vlez tam. Krucinál, proč tam nemohla vlíst? To po tobě chci tolik. Ahoj kamaráde, nevšímej si mě, díky. No tak, kdy to málem bylo perfektní, mohla jsi tam jenom prolíst a mohli jsme to mít. Ne, tohle nefunguje prostě. Mlácení do nich nefunguje. Prosím tě, mohl bys toho nechat? Ne, teďka jsem se tě zbavil, sotva! Ty grázle. Já přesně nevím, kudy utíkáme. Tam ne, co děláš, Tomiku? Tam nemáš co pohledávat. Ty tam ani nechceš jít, jdeš blbě. Tvůj orientační systém stojí za hovno. Ne, systém, smysl. Jo, vej, tak funguje, paráda. Mohla bys to zmáčknout? Děkuju. Tak jo, to mohlo jít i líp. Taky to mohlo jít ale i hůř. Mnohem hůř. Myslím, že ještě na tom nejsme úplně nejhůř. I když jsme na tom dost špatně. Kudy vystupujeme? Fajn. Právě se mě nechce moc splejtvat tu munici, že jo? Protože ono to ani samo o sobě jako moc efektivní není potom. Čili budeme muset ale tady projít zpátky kolem toho dozoru, což se mně moc nelíbí. A furt nevím, jestli je můžu nějak zabít zezadu lehce, pokud se k ním tajně připlížím. Při troše štěstí tady ten dozor nebude. Není tady, nejsou tady. Hele. Paráda. Máme čisto. Aspoň na chviličku. Dobře. Chceme jít doleva. Jo, tudy jsme vlastně přišli nahoru, že jo? Dobře. Tak jo, uložíme si hru, to je vždycky dobrý nápad, si myslím. To nikdy není špatný nápad. Ty šmejde. Tady to můžeme přemostit, ale k čemu nám to je? Co tady za možnosti? Třeba něco z toho přece jenom využijeme. Možná kdybychom zhasnuli? Ale já si myslím, že zrovna ti androidi nebudou mít moc problém vidět ve tmě teda. To si myslím, že bude nejmenší z jejich problémů. Akorát možná přidělávám jen starosti sobě. Proč rozsvěcíš, Tomíku? Jseš kus vola. Tak hezky v klidu, kamaráde. Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku, neboj. Já pojedu kolem a ty si mě nebudeš šímat, dobře? Ne. Ještě, že jsem tam nevyběhnul, no. To by jinak bylo hodně špatný, protože... Samozřejmě, on může jít hlídkovat nalevo, že jo? Nikde není daný, že musí jít napravo. No tak, kamaráde, otoč se. Hlavně prosím, nechoď dolů, nechoď dolů! Buď hodný a nechoď dolů. Hele, jako mě strašně mrzí, že vzali tvoji dceru, jo, ale... Já mám momentálně tak trošku... vlastní starosti. Tam je další. Rychle, Amy, doprava, zalez zase dolů. Tam to fungovalo, tam to bylo dobrý, tam se tě nevšimli. My chceme tedy jenom prostě projít tím koridorem, jasně. To snad nebude zas nějaký obrovský problém.
To vypadá, že od tohohle chlapíka se můžeme docela dobře vzdálit. Že tady ten spodní koridor vede docela daleko. Žádný hm. To je jako fakt. Tady je slepá ulička. Ale ne. Mám oslepující granát? Tři jsou normálně. Já jsem si vůbec neuvědomil, že tady to je slepý. Přitom jsem tam už byl. Fajn, to vypadá, že o mě ale rychle ztrácí zájem. Běžím dobře? Běžím úplně perfektně, běžím úplně nádherně. Dobře, to nebylo zas tak hrozný, jak to mohlo být. Ono jim naštěstí není těžký utíct, páč oni neběhají, že jo? Oni chodí pomalu a nemají žádný útoky na dálku, takže... Naštěstí, pokud už je člověk vyprovokuje, tak není těžký se jich zbavit, což je taková jediná záchrana. Jeď transitním vozem do věže zdravět. Já tě slyším. Kde pak je transitní vůz? Jo, to je ta velká stanice, no. Zdravět. Takže, když bychom tam sešli těma schodama napravo, bude to první vůz napravo. To je takový docela dobrý info si pamatovat, myslím. Já tě slyším. Tam je zamčeno. Ty jdu úplně blbě. Já musím jít opatroní, že jo? Já musím projít tou spodní halou, čili tudy. Čili já stejně potřebuji opatroníž. Takže to, že jsem se vydrápal sem nahoru, mě k ničemu není. Tak a potřebuji... Ah! Ty nejseš mrtvej! Ty jsi vypadal jako, že jsi mrtvej! Chlapku, ty chceš, abych dostal zasraný infarkt. Musím projít tudy? Tomíko, tvůj orientační smysl stojí za hovno dneska, co děláš? Tudy musím jít. Tak. Až uvidíme schody. Jít po těch napravo. Až projdeme schodama napravo. A sejdeme schodama dolů. Bude to hnedka ten vůz napravo. Taky se potřebujeme vyléčit. Docela kriticky si myslím. Bohužel nemůžeme udělat další lékárničku, máme jenom poslední. Tak, uložím si tě, kamaráde. A teďka. První vůz napravo. To je ono. Jdeme. Tyjo, ten chlápek dole na té zemi mě ale docela slušně vyděsil teda. Já jsem čekal, že už bylo po něm a ono po něm nebylo. To je docela zákeřný, no. Tak jo. Dostaň se k Samuelsové a Taylorové. No to mám v plánu, no. Otázka je, jak moc jednoduchý nebo složitý to bude. Kudy vystupujeme? Tou druhou stranou. Nazdar. Jsem se tě hlé, kamaráde. Tak co, jak jsi na tom, hele? To není dobrý. Hele, mizrně. Medical's nearby, but I didn't want to leave her. I'll go and investigate. See what I can find. You stay with her.
I'll try to repair the radio booster. What if this creature shows up? Tak jsme mrtví. Hide. Unauthorized security breach detected. All transit shut down by order of. Tak jo, tak jdeme pro lékárničku. OK. Takže všechny tranzity jsou mimo, jsou bloklí, paráda. Dostaň se na kliniku San Cristobal. Kudy? Změnit patro? Ne. Čili na druhou stranu, jak to tak vypadá. Co je za těma dveřma? Schody, očividně. Ale otázka je, jestli jdu správným směrem vůbec. Já už vás vidím. Viděl jsem, jak se tam někdo procházel, no. Prosím vás, žádný náhlý zvuky, jo? Já? Tyjo, že by tady byl nějaký další kámoš, jo? Tomu se mi až skoro nechce věřit, teda. Jo, hele, jak ti můžu věřit, kámo? No to nemáme, ale taky nemáme moc důvěry, víš? Tahle hra má příjemně rychlý loadingy. Kamaráde, kde seš? Co? Nějako si zamlkl, hele. Nějako si stichl. Fajn, ventilačka, dobře. Je to naše jediná cesta, nebo tady jsou nějaký dveře ještě? Někde. Nějaký dveře, které můžu otevřít. Ty jsou zamčený, čili to vypadá, že ventilačka je... Jo, fajn, dobře. Já s tím nemám problém, jenom víš co, chlapíku, já jsem chtěl jenom zjistit, jestli existují nějaké další varianty, nebo jestli tohle je jediná možnost. Co když budu potřebovat zdrhnout cestou, kudy jsem přišel? To nezní jako úplně ten nejlepší nápad. Ale dobře, no, dám na tebe, hele. Přece jenom ty to tady asi budeš znát o malinko líp než já. Ať už jsi kdokoliv. Tady to nevypadá zas tak strašně. Vypadá to tady opuštěně, ale nevypadá to tady zas tak strašně. Nikde žádný cákance krve na zemi. Ani na zdech. Nikde se nepovalují vnitřnosti. Jo, ale myslím, že by to mohlo být i o hodně horší. A bylo tam napsané, že poblíž jsou nepřátelé. Že jo, že se mě to jenom nezdálo. Už ono mě to teďka nenechá tu stanici použít znova. Ale přesně předtím, než jsem ji použil, tak bych přistál, že tam bylo napsané, že jsou poblíž nepřátelé. Nazdar, Coolmane. There are no supplies on this level. But there are plenty downstairs in the hospital dispensary. Jak se tam dostat? Do I look like I'm in any fit state? I need your help and you need mine. You find the passcode for the service elevator and then I'll come down to the hospital with you, okay? To zní dobře. Passcode? Yeah. I can direct you from here. Morley or Lingard would have had the new passcode. Morley nebo Lingardová. Morley's office is your best bet. Co vím, kde má ze strany Morley kancelář? To jsi nemohl dát aspoň nějakou nápovědu. Jo, tím otevřeme dveře, fajn. Moc na výběr mě nedáváš, hele teda. Víš? Co mě zbývá? A je Ripleyová. Jsme tady sami. Ale pokud mě bude navádět. Nejsme tady sami.
Jak jdu špatně? Říkal jsi, ať jdu dál! Tupče. Čili my chceme jít... sem? Jo. Tak když jdu tímhle směrem, a ty mě řekneš, abych šel dál, hele, tak půjdu tamhle. Ty jdu podél chodby, klid. Tohle vypadá, že by mělo být ono. Je to ono? Je to ono, ale je zamčeno. Ventilačka, že by někde byla? No, tady to můžeme hacknout. Otázka je, jestli nám to k ničemu bude. To asi teprve ještě uvidíme. Jo, fakt? Počkat. Jo, jo, jasně, jasně, to nebyla přímo jeho kancelář. OK, už chápu. Nazdar, pane Skeleton. Hele, Morley, kde máš tvůj zatracený klíč? Kód. Mohl by být v terminálu, co? Máš to tady někde? Doktorko Lingardová, potřebovali bychom tady větší zásobu antidepresiv. Už nám skoro docházejí a to, že Kulman zjevně rozdává, že Kulman rozdává jako cukrátka, nám taky moc nepomáhá. Podle záznamů je byl tento týden nafasovat 16krát. S takovou budeme muset začít vydávat léky na příděl. Lidi na stanici Sevastopolích budou potřebovat víc a víc, jak se tady začne blížit vyřazení stanice z provozu. Nemohla byste si s Kulmanem promluvit, zjistit, co s všemi těmi léky dělá? Ale Kulman je feťák. Sekce je poškozená, jasně, nepřekvapující. Zpráva je určena... Hele, mohl bys mlčet na chvilku? Děkuju. Zpráva je určena pouze pro vedoucí personál. Na klinice San Cristobal... Kód 1702. Okej, okay. Najednou mě e-maily nezajímají. Co vím, kde má zasraný Morley kartu? Nemají ve skřínce? Ne. Morley, kde máš tu tvoji pitomou kartu? Zatím detektor ale nic nehlásí. On jí má ve skřínce, no. Je to jasný. ...1702, nezapomeň to, Tomíku. A kurva! Ne. OK, no tak jo. No tak do prdele jo. Tak to mě teda doopravdy těší. Tak jo, kamaráde. Jseš v té místnosti nalevo. Jen pokračuj, nenech se rušit. Vůbec ničím se nenech rušit. Vůbec ničím. Problém je, že tam už nebylo naděje. Ne, tak jsem viděl, že se proti mě rozběhnul, tak mě to bylo jasný. Tam už nebylo útěku. Problém je, že já potřebuji přímo tam nalevo, že jo? Tam, kde slídí von, to je to nejhorší. OK, pokud se nepletu, tak tenhle šmejd je slepej. Takže přímo na světle by nemělo moc záležet. Tady spíš záleží na tom, že on bude mít čich a sluch, že jo? Prdele. To je ta Morleyho karta? Je to ono? Ne, není. Je to nějaká karta, ale není to ta, kterou bychom hledali. Revolver tady nepomůže, revolver je k ničemu.
Je v té místnosti vedle. Je v té místnosti vedle. Rychle, otevři to. Jdeme, Ripleyová, jdeme. Pojď, Amy. To bude dobrý, neboj. Morley, kde máš tu zasranou kartu? Mě nezajímá etanol. Hustá lepka, čeče. To není ono, co? Ne. To není správný kancel. Jak jinak? Opět, to už jako, tam už nebylo naděje. Krucinál. Dobře, tak ale víme, že to není ten kancel nalevo. Tak fajn, víme, že to není ten kancel nalevo. Vypadá to, že to je kancel až úplně někde vzadu. Podle mapky. Jo, pač tohle je oddělený pro zaměstnance, no. To by mohlo být tady. Hele, Morley, máš tady tu tvoji zatracenou kartu, nebo ne? To by mělo být tady. Rozkoumej pokoj v ránu doktora Morleyho. Ježiši. No sakra, lidi. Čili tady ta karta nebude, jo? OK, právě mě sežral přes skřínku? To je zajímavý. OK, dobře, takže ale pomalu se někam dostáváme. Tyjo, tahle hra není normálně jednoduchá. Morley. Fajn. Takže tohle info je zjištěný. Teď je otázka, jestli se za náma přijde podívat nebo ne. Tyjo, kde ono to ale bude? To se musíme vrátit zase tam, kde jsme získali to info, ten kód k těm dveřím. Nebo počkat, byla ona tady někde cesta doprava? Ne, počkat, my to nemusíme celý obcházet, to mi komeleš kraviny, protože tady byla taková postranní cesta někde. Už ho slyším. Je poblíž, no. Hele, je přímo přede mnou. Amy, mohla by ses ale trošku skrčit, hele. To by ničemu neuškodilo. Skrč se, prosím tě. Co blbneš? Proč takhle riskuješ? Ti za to nestojí, hele. To je ono, no. To je ono. Skrč se, prosím tě. I když, pokud je slepej, tak k čemu by to pomohlo, že jo? Jen běž dál. Pípám? Ještě pípáme. Počkáme, až přestaneme pípat. Na vteřinku to přestalo. To vypadá, že krouží přímo na okraj dosahu toho senzoru. Jdeme, zkusíme to. Jo, hele, tady je ta postranní cesta totiž. Jo. Je v tom kanclu, kde já jsem byl prvně. Práce lidi. Tohle není vůbec sranda. Tohle není vůbec pěkný. Co jsem komu udělal, že si tohle zasloužím? Jdu ale správně.
To mě doopravdy těší, to mě doopravdy těší, ani nevíte, jak moc mě to těší. Dobře, je v té hale. Ježiši, takový velký rozsah. Ok, tady je tlačítko, co udělá tlačítko? Vyřazeno. To otevře, zavře záchod. To mě jako k ničemu není, ale. Tak, kde jsi, kamaráde? Naposledy jsem tě viděl nalevo. Kde máme nějaký další pokoj? Tady. Jeden je teda prohledaný. To vypadá, že tady bude jeden, tady bude jeden, tady jeden, tady jeden. Tyjo. To jsou docela široké možnosti, popravdě. Co můžeme přemostit? Poplašný systém, to nechci. Přístup dveřmi, všechno, co je aktivní, teda takhle. Všechno, co chce aktivní, je aktivní. Takže do toho není potřeba vůbec hrabat. Je to naše karta? Nebo ne? Nevypadá to, že by mě to uznalo úkol. V tom případě by mě zajímalo, co to je za kartu, ale... Je přímo tady. Mhm, už jde sem. Nebo jde sem. Jsem chtěl říct, že buď to jde sem, nebo stojí přímo před dveřma. Šmejt jeden. No kurva. To je teda veselý. Tak jen běž. Fajn, on běží k těm pokojům dozadu. Problém je, že to je přesně kam potřebuju i já. Propáč, tam je ještě jeden pokoj, že jo? To je to. To je na tom to nejhorší tady. Je v hale, jde sem. Kde jsi, kamaráde? Jsi pořád nalevo? Jo? Zní to jako, že jsi hodně blízko, hele. Ne. Tak na to teda zapomeň. Děkuju. Udělal jsi mě obrovskou radost. Je napravo, paráda. Ne. Že jsi mě neslyšel. Jak to? Co jsem ti udělal? Ahoj. No tak jo. Kruci, tahle hra fakt není lehká.